A ty to ticho, nikdo nic, vole. Já mám bam, pičo! WTF, mě to zčervenalo. Mě taky. Dud! Opustila místnost, opouští místnost. OK? Kucinky. Tam to nemůže najít žádnou hru? Ne, protože jsme tak greedy. Protože si nedělá... Přesně proto nám tady může najít hru. Takhle tu hru ještě odnovujete. Musíme to dělat všichni. Ale se vás ještě nepřestala hrávat, tak já nevím, čem je problém. Radši ne. Pičo, tam to valí úplně jiný bombě někdo. Já brečím, vole. Já nic nevidím, vole. Lidi, může to někdo vypnout a zapnout znova tu hru? Nemůžeme. Neslyším vlastní myšlenky, ty bol. Co to je za hlot, vole? Dovolte mi vás pozvat na Tipi Chvíles. On by tam nevěděl mít majitel bomby, protože on by měl mít psychiatrické léče. Do píči. Prostě někam do soutěže. Demence number one, vole. Pojď, Míšo, dej nějaký výzvok, jako včera. Pojď, to si poprskala asi kompletně všechno, ty vole. Tak teď už nepůjde monitor. Aspoň to máš na co svíst do píči. To je úplně v krku, ty. Asi na něm jede noho. Tady někdo jede na slušných drogách. Hele, znáte ten vtip? A já mám jsem vtip. Tak vlastně jdu se 2.90. What? What the fuck? Ne, hele, znáte ten vtípek, takhle si jdu se 2.90 letý babičky, neříká víc, tak co ještě se máš, a je, co děláš v neděli, ale přijde vždycky pan farář, sedne si na postel a přečítá ve Bibli, to je taková krás. A co ty, ke mně taky chodí v neděli pan farář, vždycky sedne na postel, Bibli nemáme, pak šukáme. Ježíš Maria. Ech, starý. Ty vole, nám to fakt nic nenajde. To jsme asi fakt moc velký autisti, vole.
To už jsem si mezi tím olej 4x pro ten jogurt, vole, ne, ale víckrát. A nebo vyprstit. Ops, ops, cecky, cecky. Cecky, cecky. Jebe vám lidi, jebe. No mě ne, vole, to si třeba tady ty docela věci, vole. Prostě ty tam umíráš smíchem, ty vole, když se za břicho nepopadáš a brečíš tam. Jo. No, toho. Já se na to nestydím, asi na hrdej. Nebreč, ty malá holko. Nějak mě ojebává internet, jelikož mi nechce ani načíst pořádně obrázky. Kecá, nechce ti načíst porno. Ale to nemáme. Ne, no, já koukám na tu pohádku. Nemáme. Asi si jdu to, pustit nějaké písničky. Ne, bude si pustit pohádku. Pohádku ne. Sněhurbu. No jo. Sněhurba 7 prcelínů. Jak to mi ten čurák staví?